Zdravím u kooperácie na hru Far Cry 3 a je tu so mnou teraz Vetox. Tak lidi, zdravím. A môžeme asi začať. So what are we doing here? Offering a carload of diamonds, eh? I like it. It's our best bet of delaying the captain. If he doesn't finish the deal, he's not going anywhere. And we don't want him leaving without a bullet between the eyes. Bullet? By the time I'm done, you won't be able to tell his face from a squirrel and a wood chipper. That's sick, mate. Come on. Convoy's still a ways off. This way. Tak. Teraz si môžeme vybrať výzbroj. Ako si ty vybereš? Ja si vezmu teďka a skúsim agresora, pretože tam je granátomet. Mm-hmm. Takže aspoň niečo nového. Ja skúsim trebár z toho lovca, že by som išiel z diaľky. OK. Tam je tá snajperka. You need to stall your captain? Then piss off his clients. Tak. Today they're transporting diamonds from his ship. Inak v popisku videa bude prvý diel, ktorý sme skončili trošku skôr, lebo nám to spadlo. Kvôli Ubisoftu, skvelé. Áno. A Betoxov kanál, kde sa určite oplatí dať odber. Hej, ďakujem moc. A tady už sú trati. Pôjdeme nejak tajne, nebo počkaj, ja sa s ním skúsim priblížiť. No, skús ho zabiť potichučku. Já mu nemůžu dát likvidaci, já tady není ta možnost. Mám mu zkusit seknout tou mačetou. Ha, ty můžeš dát, jak to že já ne? Je to neukazuje, musíš dát děvko. Ha. Takže tady nás Ubisoft nevodí za ručičku, tady to musíme všechno sami. Mhm. Okay. Tak já slideneme tady, nebo půjdeme jak... Ha, tam je, tady je taky týpek. No. Tadyhle dole. Víš čo? Mám jít zatíznout. Ha. Ja budem sa s nimi papalať teda. Tak jo, jdem na to. Co tady máme udělat? Máme se dostat na nádraží. Ale tady fungujú dokonce i ty, že můžeš zabíjet přes ty tenké plechy. Aha. To je dobrý. Já mám jinak tej pištolke strašně veľa nábojů. Já moc ne do těch zbraní. 130 mám. Jo, musíme nájsť nahrané diely a tu je nepriateľ. Ajo. Tá snajperka je ohovne, ja si to vyvením za akáčko. Dobre, tak máme najít ty díly k tomu vlaku. Mhm. Takže prohledáme asi tady tyhle ty budovy, co je tadyhle. Tady je munice, pokud by si chtěl. Jo, ja už mám. Tady je co? Jo, mám nejaké díly a ešte bys to chtěl asi nejaké. Ešte jednu. Aha, ešte jednu tú krabičku s týma šroubkama. Našiel som. Nice. Tak, máme to. Tak teraz... Ideme upraviť ten vlak? Áno, teraz upravíme vlak. Zase čičkom. Tak, ja ho upravujem. Neviem, že či budú nabiehať. Vypadá to, že zatím nejde nikto. Jo, máme ho ubraniť, takže pôjdu. Aha, OK. Už jdou, už tam vidím v dálce. Ty máš ale bystrý zrak, já nevidím nič. A. Reloading. Dobrý. A já tady počkám hezky. Moje mě ještě, hej. Keďže CS jsem plně lamka. Tak, tady máme dalšího. O, sakra. No, dobre, budeš mám sa zodvihnúť, lebo som... Aha. Ja som proste král. Ja, dúfam, že sa mi to nejako povede, ja tady skúsim. Mal by som sa pomenovať, že peklo z král smrti. Vypadá to tak. Tak jo, pohodička. Vnútri jeden, vnútri jeden. Aha. Ďakujem. Dobrý. To prežiju, akorát. Bojový pokryt som ti dal. Nice, pekne. A,
chlapec. No, oni tady vycházejí i z toho pobřeží. Aha. No, tak jsem zvědavý. Fajn, dobrý, další byl mrtvý. Tam jsou nějaké výbušniny. Tak jo, oni zase demolují ten vlak. Aha, takže... Aha, ty že ty pokrozí, že na mě nikdo ne... Oh. Na se Sylvester Stallone. Nádhera. Tak ještě jeden. A super headshot. Nějaký. Bum! Já to opravím. Tak jo, ok, já to budu hlídat zatím. Tak. Pohodnička, měl bys na to mít. Budou ještě nabíhat, nebo to byla nějaká finální vlna? Nevím, ale náš vlak z Bratislavy do Košic je připravený. Takže můžeme rovnou nastoupit, si myslím. Asi ano. Ještě ne, ještě máme obraňovat. Tak ještě tu musí být někde zalezený. A už slyším ty jejich skřeky, ale nevidím je teda. OK, ubraňte vlak. OK. No, zatím teda nikdo, zatím máme tady takovou pohodu. Doufám, že při tom škriekaní dostanu krč do sanky a budu vybavený. A my nich musíme střílet. Kde jsou? Aha, už tam je. Obrněný. Obrněný jeden. Chlapec. Okay. Yep. Já to zkusím na něho. Reloading. Tak. Aha, ok, tak ten můj aim s tím granátometem teda... Ale dobré mu uberáš. Jako granátomet chápem. Tři. Už je v rudých číslech. Hební. Já to už by měl padnout, nebo ne? A, já nevím, pěkně, že ti chce padnout. Sipni! No tak to je super. Já jsem ho chcel zabít, mal malo života a chcípol som, no. No tak asi... No takže jsme to trošku strihli, lebo jsme tu asi dali ďalšie dve pokusy. A... Dvakrát jsme tu ještě chcípli. A teraz ideme do toho vlaku. Teďka už můžeme konečně projít tunelem, ono aha, se nám vlastně jenom uvolnila cesta. Ty kokos, to jsem teda potřeboval. Oh shit. Teďka jde... Tak v Outlast 2, já se bojím. Já si teď jsem chtěl říct, že to je takový Outlast styl. Ale už jsme zase na otevřeném prostranství, už jsme venku. To byla celá misia. OK. Kvůli nášmu odvozu. Já mám nekonečnou nábil do snajperky. Já taky. A ty máš ještě snajperku? Aha. RPG! Tak jo, jdeme, já se střílet. Rocket launcher. No ty to vyhráš, lebo já jsem úplně slepý a nevidím nepřátelů. Ježíš, reloading. Dobře, nevadí. Zareloadujem si. Kde se nabral tolik skore už? Já jsem jedno týpka zabil, dal mi to 8. Cože? Já si tím, že jsem ho zabil headshotom. Víte, jak jsem dal headshot? Aha, jo, dal 5 bodů. Super. To je všechno, jo? Já si myslím, že se viacej zapotím. OK, to se musím přebít. Hej, ty nesmrtelný mravenec. Díky. Aspoň mám asistenciu. Nice. To, super. Tak toto ti nechám. Minule si prehral. A teďka prohraju taky. Aha. Aha, to on byl mrtvý. Vyzeral, jako keby stál.
No tak neprehráš, máš 26. Tu ťa už asi nedoženiem. RPG zas. Nice. Serial load, pekne. Unreal load to je nejhorší. Mhm. No vidíš, vyhral si. A ty si sa bál. Není možné. Let's go. Ja som bez... OK. Ja si zmením výzbroj a dám si tam konečne toho sabotéra. Ja sa mám v strelce. Super. Potom si vyskúšam strelca. No dobré. Úroveň 9. 2 plus 2, 9. No ideme na to. Aha, ja to teďka nechci to. To si robí wow. Srandu, on tu stál. No tak, ďakujem za pomoc. Keby to bol single, by som to opakoval. Sama zase bylo, tady niekto má RPGčko. Mhm. Volá, kto si tu zahral RPGčko. Ide sa na to. A tam je niekto, aha. Dostal než hedu. Nice. Tak jo, ja mám vzít asi tú bombu. Asi keď si psychicky na to pripravený, tak môžeš. Tak dostaňte tie výbušniny na most. Ešte tam je na most. Čiže? To bol cover. Oh shit, ja by... Pes! Peso! Oh, oh! Dobrý. Ja to vidím tak, že zase tu pôjde ťažko hodenec, jak v tej prvej kapitole. Oh, on je tady hnedka za tou bednou, kde sme my. Nebo spíš s tým kryt, zastaným krytem je. Tuc! Nice. I'm reloading. Štodu dnes, štodu dnes. To je co asi dvě výbušniny někde. Že není jenom jedna. No, však tu se spavne druhá, musíš ho položit. Aha. Nice, to máme. S. Mám druhý. Oši. A za tebou je asi týpek. Oši. Nevím, jestli tam zase vzal, nechajte ale... Nechajte ma. Ja som Santa Claus, ja tu nosím balíček. Kut, kut. Tak nič, no. Skropil ma RPGčkom. Už tam jdu, už tam jdu. Kde je ten týpek s tím RPG? O, sakra. No, tak se vylečím. Radšej to preži. Kde toto potřebuju? Ja som jedu tých bar... Teda, vrat. Je varovat. Ja si tady nemůžu nic vzít. Ale počkej, tady ke zvednu. To nebudu čekat. Jo. Taktika. Nice. Taktika, no, tisíc. I'll carry this one. Watch my, I got this one. Cover me. Dobrý, na tom mostě jsou... Neměř jde. Lol, on I'm... zmizol. Len tak. Aha, ale no tak. Budeš jim muset pokropit. Jo, akorát teď přebijím. Jsi někde skrytej? Jo. On ještě za mnou někdo, ne za mnou. Já tu klučku jen. Víte čo? Oni jsou za náma. Čo to? Za náma bylo RPG, ale ty kokos. Ležíš nebo ne? Ne, dobrý. No, ne, já jsem nějakom tureckom seděl, v čom jsem. Oh. Kebyže mám tečko. Chceš to zvednout? No a čo to? Ja som sa bugol. Že? Môže žiť, nebo ne? Nemôžem nikam ísť. Ale no tak, tak víš co, počkej, možná tam bude nejakej ten. Chcem to udelať. No ono, asi bude tak, že keď prejdeme nejakú tú časť, tak ono ma to teleportne tam. K backupce, no. Akorát neviem, jestli to prežiju. To je super. Ja merím úplne krásne. No, nová úroveň, to je sice super, ale jak mám to... To si potom pozri vo videu, jak tu ja merím, jak král. Dobre, takže ja sa tu zatím bavím, zatím co ty tam stojíš na míste. Ja nestojím na míste, aj strelám. Aha. Ale ja tu merím tak, že to priblíži a keď strelím, tak, ja nemôžu to... tak streláš ako priblíženie. Jo, ja som ho zabil! Brum, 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 brum. Chlapče. Nice.
Hej, je tu nejde zlikvidovat. Škoda. Oni tady pořád. Počkej, já tě zkusím oživit teďka. Jo, to by si mal. Protože keď ti zomrem, tak ti to hodí, že jsme že jsem zomral. No tak prosím, jak to funguje. Jo, jsem tu. Nice, pěkně. Ještě za náma jeden. Oh. Já už nemám munici, takže já jdu... Jo, běž pro ňu. Já se jdu přebít. A kde je ta bomba druhá? Já nevím, já jsem mu někde upustil. Reloading. Okay. I got this one. Prosím. Tak jo, já tě budu krýt, ale no tak, kde zadu zas? No, jeden je vpredu. O, sakra. To nepřežiju. Tak, to jsem v ripu. Ještě nesi. Dobrý, zabil jsem ty vzadu. Super, já do něho srelím moc bízně. Tak já můžeš to tam zkusit přenést, doufám, že to přežijem. Dal jsem ti bojový pokryt. Tak, přebím. Fuck you. No dobré. Nice. Aha. Ok, takže vypadneme osud. A ve velkýto rozduchu teďka už nemusíme hledat detonátor, nebo ne? Nebo musíme, musíme. Tak jo, odpal to. Papa. Týpečci se ještě budou snažit asi přeběhnout. Low on ammo. Now that's nice. OK. Já jsem dobré municiu a jdeme na to. Projděte jeskyní. No, tam zase bude nepřátel jak nasráno. Doufám, že to bude Batcave, jinak. Tady je taky munice dokonce. No, tak to je super, to značí, že to bude nepřátel. Já. Jasné, že jsou. Fuck me! That one's got molotovs! Jdem na to. Jo, kašleme na stealth. To je ale... to je preslapkou. Reloading! No, a je to docela dost těch týpečků. Tak jo, zase ti týpci tu nabíhají, takže bacha, jak nedostaneme one tap. Jo. Jsem ho kuchol. Jak bepša. Já to takticky obídem. A je tam sniper, takže bys měl. No veď pravím, že takticky to obídem. Šutněm snipera. Keby chcel ukázat tu jeho sprostou hlavu. O, sakra. Jo, headshot. A ten sniper už je mrtvý. Aha. Super. Doufám, že to nebudou psíkovia. No, zatím to vypadá, že je to v klidu, ale... uvidíme, no. Jestli tu vyběhne na nás nějaký čokl. Hau, hau, hau. A, děkujem, že si ma zachránil. Nice, chceš tečko? Jo, díky. Nice. I'm reloading. Oh, super. To bylo dobré. Oh shit. Oh shit. Aha. Aj, ty jsi zomral? On mě vyběhl z barkovnici, dal mi zase. Ty robíš srandu. Neříkej mi, že to jdem znova celé, to ne. To ne, my pojďme otoček, pojď tu. To je těžké jak prase, ale... No. Ono se to nějak, doufám, podá. No, takže jdem do té jeskyně. Takže, jsme to zase strýli, lebo jsme to zase posrali. Jako už klasicky a... Teďka se zkusíme prostřílet aspoň o kousek dál, než zase jinak, přizneme. Jinak, mější věcička, tuto jsem to natáčel a posrali jsme to uprostřed natáčení, že jo?
Ano, přesně tak, protože... Kvůli tomuto hajzlovi obrněnému. Už zase jsem, už jsem zase v ripu, musím se jí vylečit, dobrý. Hodinová animace budání injekce do ruky. To je taky skvělá, skvělá věc, tadyhle tý kooperace. Kvůli, osaťa rychlejše bodne. Reloading. Dobrý, tak. Už ho skoro máme, potřebu help. Nice, pěkně. Super. Super, kdybyže tě nemám, tak jsem mrtvý. No já taky, protože... Tu injekci zase bodal. Pípeček a to je prostě... Ale jak vrajím, toto jsou mongoloidi skrížený s tatarmi. Tyto hlavné postavy. Možno mají aj koreně zo Slovenska, proto jsou taky dementní. Tohle to už prostě není jakože styl Chase na Brudyho, tohle je... No toto je ani AJ Galej, ty vole, zo štvorky. Nebo Hurk. Hurka? Jo, dám ti tečko. Tečko máš. Tam je nahoře ten sniper, ten nám dělá furt problémy. Jo, jo. Nice. Oh, hello! Musíme dostat toho snipera. Nice, je dole. Tu je jeden ještě. Za tím kameňom. Mudrcou. Not bad. Reloading. Ty krásu, oni ještě vybíhá jako ve velkým počtu. A no, potřebuji přebít. Pirátou je, tu je jak požehnaně. Protože to jsou v podstatě ty básoví piráti, ne? Vypadá to, že se chcou ještě pomstit za vás, ne? Něco jsem počul, v té Far Cry 6 má být asi vás za mlada. No, nevím, myslím, že se to pak nějak vyvracelo. Že on tam měl podobnou jizvu či něco? Jo, ten jazvu mal na hlavě. Tu... Já ne na hlavě, ale jo. Tam. Ale je to možný, fakt o tom nevím, nějak moc informací. Já nevím, ale... bylo by to rozhodně zajímavé. To jsem zvedavý, ty kokoze na... Pána Gustava Fringa z Breaking Bad, jak tam bude hrať za poráka. Necháme se překvapit, no, jaká bude Far Cry 6. Doufám, že to nebude něco na styl New Dawn, protože... Doufám, a keď víme, jak to dopadlo. To počítač utiahne, tak pojdeme hrať Far Cry 6. Tak jo, už tady jako zase trošičku přehánějí s těma vlnama těch nepřátel. Ano, já bych se chtěl aj posunout. Dobrý, můžeme jít. Ne, nemůžeme, je tam ještě někdo. To nevidím. Aha, tak někdo, to bombe typek. A, je tu. Je to zase těžká oděnec. Nemám ani náboje. No, tady jsou náboje. No, tam prebehněm a jsou mrtví. Když to já. Kamaráde, tam kamaráde. Tam děsnej ho. Podržením on vždycky, ten poslední článek toho jeho života, je úplně, on je nesmrtelný. Dobrý, on se na mě neotáčí, v pohodě. Není možný, on... No to je joke. Zhebni! Kolik on vydrží? Zabij ho! Nice. Díky pomoc. To jako on vážně... Vyklo si mi to do prdele. Děkujem. to bude mít dvojitou účinnost teďka. Ta injekce. No, budem nabuděný, ty kokos. Tak jo, je tam ještě ta munice, nebo... Je. Jo. Nice, potřebuji taky dobít. Jo, tak je na těma počkej. Tak. Projdeme jeskyní, tady zase zipline. Ooo, jdeme na to. Let's go. Temnotou. No jako teďka jsme si vážně prošli doslova sračkama, takže doufám, že to bude lepší. Víš čo, asi vyberem tu bystro, čo máš ty. Ty máš jakou? Agresor? Či střelce mám. Agresor, tam máš ten granatobet? Aha. A ve střelci máš RPGčko s kulometem. Jo, berem střelce. Jdeme. No, docela dobré kombo. I vlastně já jsem to RPGčko ani nevyužil. Nová úroveň. Pomalý potlesk. No. Tak jo, dostaňte se na místo předání. Já upřímně teda nevím ani čeho předání, takže... Asi Marišky. Okej. Uvidíme.
Ako, po pár kraji by som to aj čakal. Keď ťa tam zhulil s tými hubičkami. Jo. To by odpovídalo. Já už jsem tady chtěl jít to, ale stejně nemáme stav zbraně. To bychom to museli jít s mačetama a to se mi zrovna dvakrát nechce tak riskovat. Rozstřelám ho jako rešeto. No. Aha. Týpeček tu vyšel prostě takhle spoza rohu s brokovnicí. Nic mě ubral. Protože minul výstřel, no. Ještě, že to, ta NPC inteligence je občas, že občas tak pokulhává. To je všetko? Jeden tady. No a mě zrovna došly náboje, to je parádička. No, tak já jsem zabil těch dvou na kopci, čo boli. Mně připadá, že ten jeho aim, když nestřílíš, když střílíš takhle od boku, takže ti postavy prostě tu zbraň drží opačně, jak špatně střílí. Mm-hmm. Tak to teďka. Vyčištěte vesnici, což by mělo být, ne? Co tu mám jakože ještě umyť? No dobré. No, tak ta krev by jako trvala dlouho, než bychom ji tady smyli ze všech zdí. Prepadněte konvoj. Aký konvoj? Žádný tu není. Já myslím, že asi pojede. No uvidíme, musíme se připravit na chystat, ale... Připravit, no. Já se skrýjem tu, jak nenápadný asasín. A už jede prej. Hele, já bych si asi vzal to RPG. Jo, to máš pravdu. Ty být mudrý člověk. To auto vyletělo kompletně do vzduchu. Ještě mám jeden náboj, rádička. Co to? Já jsem ho myslel. Med. Ještě jedna raketa, ale oni už budou na nás nabíhat z boku. Oh shit, sniper. Horem. Já vidím. Ale no. Hodilo by se tečko. A nemůžu sundat toho snipera. Aha, sorry. Máš to tam? Ne. Já jsem to tam klikal to tečko a nevím, jestli si kytu to. Vadí. Já nemůžu najít. Hlavně to prosím preži. Děláš. Prtěle. Tady slidnu tadyhle. Na jistě. Já to vydržím, hlavně to preží. Tam je sniper hore v té zvonici. Zprostý. No, já si nechám tady trochu dobít život. Kolik máš života ještě? Jo, ale to ještě přežiješ. Já mám musíš ještě chvilku... polovicu. Já víc než polovicu. Okay. Ještě chvilku počkat, co tady potřebuju vyléčit. Mm-hmm. Ještě počkám, ještě čtvrt času. Ok, už jdu. Okay, díky. Fucking sniper. Nice, máš to tam? Do nožičky, konečně normálně, aspoň někam. Ale no tak, jako ten sniper dá vždycky. Ale takovou... do toho zadku to bylo trošku perverzné, když hrám za ženskou. No. Tak ještě je paráda, že ten sniper tam pořád je. Já jsem ho zabil. A tak ještě někdo je tady, hlavně asi v té budově. Asi. Byl aspoň tady za tím plotem. Tadyhle je. Tadyhle nás koukal přímo. Aha. Tak to je parádička, no tohle jako prý byla jenom první část. Mhm. Tak kde mám vzít lékárničky a všechno. Já nemám rád moc tower defensy. Keďže jsem hrál Plants vs. Zombies, za to má docela nasieralo. Nice. O, Plants vs. Zombies jedničku jsem taky dohrál. A taky to bylo, jako jsem tam. Já těž, já už jsem se nudil normálně. Ani jsem to nekomentoval při konci skoro vůbec. A ten finální boss, bože, to jsem tak rageoval. RIP shithead. Watch out. He's got molotovs. Tak, co tady máme? Ještě nějací týpci. On ještě nastartuje to auto. Ty vole, ale to co je, ze který strany vždycky jdou ti snipři. No jasný, reloadni si. Jasné, tak proč ne, máme času dost. Dostal mrtvicu.
týpeček dostával si bídu. Asi. Nice. They got molotovs. Tak jo, tady je někde, buď je to ten, někde ten sniper, anebo... Ale no tak, oni jsou tady, hle. Hello! Hello, motherfucker. Tak, já si jdu dobít, tady je asi ta. Tady je někde bedna s municí. Jo, to bych jsem potřeboval, ale já, děkujem. To je skvělý pocit mít plno nábojů. A další. Rádnička. Hey, jsou dead. Tu máš jinak do raketometu náboje. To netuším, ale zase tam je ten sniper, musím se podívat. Nice, sniper dead. Ty kokos. Prvý sniper musí z dole, lebo ten sniper... Čo to? Oh. Dobrý, je dead. Ty ho. Akorát je tady to. Tady je zase auto. Musíme se asi skrýt, tady to nedáme takhle. Já ti nemůžem dát ani tečko. No problem. Hej, kava. Tak kde je ten sniper, ale když tady není na té pozici? Je, on je na druhé, on je na tom kameni. Aha. Jsem ho zabil. To bylo teda slovoslek, no. Jsem ho zabil. To bylo slovoslek. No. Oni ještě pořád, oni pořád vylízají z těch stran. Hej! Oh. Další čoko. Pořád tady je ten sniper, on to pořád, a tady je těžkohoděnec, do prdele. Tam je těžkohoděnec? A to bych chtělo RPGčko. Já nem, kde je ten, já potřebuji zabít toho snipera, ten už je tady jako vysírá. Ne, já musím probíhat, já musím probíhat. Je pohoda. Dobré, fuj. Fuj, on nám dá na toho granát. Rukovnicou. Je tady granát. Hello, počkat. Sejmou toho snipera a já se zkusím postarat do toho těžkohoděnce. Pokud ho teda najdu. A kde je sniper? On někde tam nalevo byl, no, kde míříš? Já jsem ho zabil. No zase to byl laser. Okej, tak tady ne. Počkat. Počkáme se, jak to projde, já tu mám té čtyřku. Pojď. No pojď, vysračko. Dobrý. A ještě jedna finální, nádhera. Zabil si ho. Aha. Úspěch, dohoda se ruší. I would really not want to be in the captain's shoes right now. Damn, wish I could see the captain's face when he hears about this. Return to sender. Achievement. Oh. Takže jsme to dokončili? A vypadá to asi, že jo. Po 51 minutách, jej! Nádhera. Ještě to zostříhat a mám pokoj. Ty kráso, to co bylo. No. Tak asi. Tuto bych to ukončil. Vypadá to asi, že to bude nejlepší nápad pro dnešek. No. Tak sa uvidíme u ďalšieho dielu, ktorý bude zase u Vetoxa, ktorý je v popisku. V popisku, ak som hral, nájdete aj minulý diel. No a zatiaľ, adios amigos. Čaute.